Pohyblivost páteře. Pohyblivost páteře je dána součty pohybů mezi jednotlivými obratly. Pohyby mezi jednotlivými obratly jsou usměrňovány meziobratlovými klouby a jsou umožněny stlačením jednotlivých meziobratlových disků. Rozsah hybnosti je tedy určen relativní výškou meziobratlových plotének, tvarem a sklonem obratlových trnů, tvarem kloubních ploch. Zkoušky hodnotící pohyblivost páteře jsou následující. Vyšetření páteře. Vyšetřujeme na obnaženém pacientovi, na pacienta nepíšeme, výchozí body označíme lepenkou. Šoberův příznak hodnotí rozvíjení bederní páteře při předklonu. Výchozí postavení vzpřímený stoj, krční, hrudní i bederní páteř v nulovém postavení. Od pátého bederního obratle, který jsme si označili lepenkou, naměříme 10 cm kraniálně. Stiborův příznak hodnotí rozvíjení hrudní a bederní páteře při předklonu. Z přímeného stoje pacient provede plynulý předklon v hrudní a bederní části páteře. Hodnotíme vzdálenost od pátého bederního obratle k sedmému krčnímu obratli, jak se nám změní rozsah při předklonu oproti původnímu výchozímu stavu. Otův příznak hodnotí rozvíjení hrudní páteře při flexi a extenzi. Naměříme od obratle TH1 30 cm směrem kaudálním a označíme. Poté necháme provést plynulý předklon a změříme vzdálenost mezi oběma značkami. Rozdíl mezi naměřenou hodnotou ve vzpřímeném stoji a v předklonu označujeme jako inklinační index. Reklinační index. Opět naměříme vzdálenost od prvního hrudního obratle 30 cm směrem kaudálně a poté necháme provést plynulý záklon. Rozdíl mezi naměřenou hodnotou ve vzpřímeném stoji a v záklonu označujeme jako reklinační index. Čepojevův příznak hodnotí rozvíjení krční páteře do flexe. Od sedmého krčního obratle naměříme 8 cm směrem kraniálně, označíme. Hodnotíme rozdíl vzdálenosti při pohybu oproti výchozí poloze. Thomayerův příznak hodnotí rozvíjení všech úseků páteře při předklonu. Ze vzpřímeného stoje vyšetřovaný provádí plynulý předklon bez pokrčení kolen. Sledujeme způsob provádění předklonu, plynulost rozvíjení jednotlivých úseků páteře. Při normálním rozsahu pohyblivosti se vyšetřovaný dotkne špičkama prstů podlahy. Zkouška lateroflexe hodnotí pohyblivost bederní a dolní hrudní páteře při úklonu. Vyšetřujeme u stěny krční, hrudní i bederní páteř v nulovém postavení.
Na laterální ploše dolní končetiny označíme výšku třetího prstu ruky a necháme pacienta maximálně se uklonit. V maximálním úklonu znovu označíme výšku třetího prstu. Měříme vzdálenost mezi dvěma značkami na laterální ploše dolní končetiny a porovnáváme tyto vzdálenosti na pravé a levé straně. K hodnocení je možno použít i olovnice, což bylo znázorněno v předchozích vstupech. Během vyšetření nesmí dojít k elevaci ramen, zvednutí dolní končetiny a k rotaci trupu. Vyšetření provádíme zády u stěny v případě, že nevyšetřujeme pomocí olovnice. Forestierova flash je vzdálenost záhlaví od podložky a je pozitivní při zvětšené hrudní kyfóze. Vyšetření se provádí v leže na zádech na vyšetřovacím stole a měříme vzdálenost hrbolu týlního od podložky.